Dobrý den, dneska jsme na procházce v Orlové. Tady je naše nádherné místo v lese. Nádhera, úplně největší. Úplně krásně to tu vypadá. Nádhera, vidíte, povídejte mi. Úplně krása. Vidíte nádherná sklinka tady. Vidíte, tady spinkají. Tady jsou kalhotky, podprsenka, bota, úplně nádherná bota. Vidíte, jako tady je, to je prostě Orlová je město krás prostě. Největší kalhotky. Tady další krásné místo Orlové. Nádherný bordel. Prostě úžo, úplně nejvíc. Úžo v lese, ve dne s odpadem. Však proč ne? Nechcete někdo rukavici? Vidíte, úplně krás. Tady vidíte, tady někdo si dělá rád oheň. Oheň tady. Vidíte, tady někdo spí furt. No prostě krás, vidíte to. To je ale krásné, vidíte. To je ale krása, toaletní papír. A všude je samé blbosti. Naše Orlova. Vidíte, tady bordel. Tady postanování bydlení spíš bezdomovců. Bordel všude. Prostě humus. A tady je asi Orlovský bazar. Nechce někdo růžový svetřík? Či asi polívku čínskou, nebo nevím, co to je. Pěkné kalhoty. A taková bunda. Víte, netuším, co to je to pradávné konvice. Jo, to je úplně největší. A vidíte ten bordel všude, prostě bordel. Nádhera, vidíte, tady koberec, madrace, taška, další taška a tašek, prostě úplně nehorázný bordel. Prostě tašky všude. A další bordel. Další bordely. Všude. Odpadky. Všude odpadky. Odpadky prostě. To je hnus. To jsou odpadky prostě všude. Bunda, prostě bunda. Tady odpad. Stromy popadané všude, a tak jsme vlastně, že tady krásná bota, prostě nejvíc bota, úplně. Fuj, prostě. A vidíte, děti se tady úplně nejvíc hrajou, že nosí postele do kdysi čistých lesů. Však taky proč ne, že ano? Vidíte, prostě bordel. Šla bych dál, ale myslím, že více vidět nepotřebujete. Tady kameraman, asistent kameramana. Dobrý den a nashledanou, já jsem režisér a hlavní komentátor.